Tak dneska vyrazíme do Českého Krumlova, je to historické město a bude to bez koloběžek, protože v tom historickém centru stejně asi koloběžky nesmějí být. Bude to pěší výlet, dojedeme tam autem, odsaď je to zhruba 35 km. A celý ten okruh po Českém Krumlově má 4,5 km, ale je tam na něm k vidění 18 míst. Asi 6 muzeí a jiné věci. Projdeme se historickýma uličkama. A koloběžka by tam ani neměla smysl, protože mezi jednotlivýma budama k vidění je to třeba jenom pouhých 200 metrů. A chcem vidět všechny ty muzea, že tam má být voskových figur, útrpné právo, muzeum, což znamená mučící stroje, muzeum obchodu a tak dále, tak dále. Tak se na to půjdeme podívat, nebudem to zdržovat. A samozřejmě, jak vidíte dole, zase QR kód, naskenujte si ho a prakticky během filmu si to můžete se mnou kontrolovat, ty jednotlivé body. Každý bod budu vždycky uvádět v pravým rohu obrazovky, kde se zrovna nacházíme, buď fotkama nebo videama. A můžete si to rovnou kontrolovat. Tak jdem na to. A než tam dojedeme, tak si řekneme pár informací. Okruh je o pár kilometrů větší, a to z toho důvodu, že největším problémem je vůbec někde zaparkovat. Hledali jsme dlouho nějaké volné místo a nakonec se zadařilo. Nemá cenu do města Český Krumlov tahat sebou koloběžku anebo kolo, a to pro úzké silničky, ve kterých se pohybuje spousta turistů. V historické části města je tolik věcí k vidění, že na to pouhé odpoledne nestačí. A pokud jedete s dětmi a manželkou, tak opravdu jeďte už ráno. V uličkách města je taková spousta krámků, suvenýrů a lákadel, že z města odjedete večer a budete rádi. Nebo sejry takhle, jo? Je to štampl na práci. To jsou šikovní. Kdo se mohou jednodušit? Tyhle jsou jednodušší, ty jenom sázíte vedle sebe, pak se rádlem proběhnou. Ale se opíst a pak se lepěj marmelá do sebe. Jsem největší legrace. Z Jablonce.
Několik řemesel si můžete i sami vyzkoušet a jenom v této malé uličce jsou hned tři řemesla. A to sklářská dílna, hrnčířská dílna a kovárna. A tady si můžete zapůjčit přilbu, rukavice a meč. Nejde jenom o pár fotek, ale i taky si na vlastní kůži vyzkoušet, jak je to těžké a jak vám by se s takovým mečem bojovalo hodinu, a to je meč pouze pro jednu ruku. Ty bys projel 10 10 bitev, jenom jednu. To mám jenom část. Nechtěl bych s tím běhat 50 kilometrů. To si myslím. Jdi na sluníčko, ať to zatřpití hezky. No, vidíš, jak se blízkáš. Mečem otáči. Ať se zatřpití. Ještě tak. Třpíš. A pojď do stínu, to je lepší stín. Kvalita. Vem si. Meča. A zapni. To pasuje. Na vysoký trávě. Já nejde k tomu. Tak. Historicky vzato, když tohle vyrazí do útoku, obránce se posmíchí. Padnou všichni. To dneska ty děti taky neznají. No to je pravda, no. Ale když ti uvidí někdo od řemesla, jak to je smát. Ale nebude. Snad ne. Ti, co to dělají, tak to pochopí. Tak, kde to slyšela tu minci? Tady? Tak, super. Ano, tak kleštičky je... budeš chytat vždycky tady, jo? Na tomhle konci. Nesmíš je chytit, tady jsou moc horký. Tak ňapni kleště, oběma držíš. Šikovná, tak pojď za mnou. Nebo když se vodit, aby se neušpinila. Tak. Zpíme si bohaň, aby se se bála. A dáme jí tady ten dýdně otevří kleště a necháme jí tam. Vidíš, kam jsme jí dali? Tady? Tak super. Tak, třeba chviličku nahřejvat, až se nahřeje. Tak ji dáme sem dovnitř. Koukej, kam to budeš dávat. Musíš koukat. Tak, dovnitř, semka. Pak na to přijde, tomu se říká raznice, takovýhle váleček těžký. Uneseš ho? Dobrý, pěkně, silná holka. Tak, nandáš tam ten váleček a budeš tady nahoru bouchat, já ti to budu přidržovat. Jo? A budeš bouchat kladivem. Super, jo. Vůbec to neposlouchni, ty co? Oni tě podceňují, to je strašný zvlášť. Já ti pak učím ty kleště, můžeš tady učitku vzat. Tak. Jistě, ale tak ještě líp, to je bez následků, to je v pohodě. Tak pojď, hele, kňapni kleště, pojď. Tak, šikovná. Takhle se do toho všichni. Teď to tam dáme. Super, teď tam dáš ten váleček. Nádherná práce. A teď pozor, teď je ta nejtěžší věc. Já tě teda pnu na ten špalek, si stoupník stojíš. Šikovná, kňapni kladivo. A musíš to zemřet. A je to, já už nemůžu. Jsi nějaká silná. Tak, Karelu, opky. A teďka pro jistotu já, tři rány, jo. Já tak, aby to bylo jistý. Thank you.
třeba za ty petle, díky mě spolupráci, jedno šikovnáce. Tak jste si řekli, že co bysme mohli dělat v horší ze. Jasně, to víte, tady je to na rýl, tady je to všechno na rýl, no, ale já se říkám zajímavé věci. Stejný, popravě tamhle ty se dělají skoro snáš. Takže co? Chcete si to vyzkoušet opravdu jak ze středověku, anebo ale přece jo, jenom moderní? A tě legrace. A tě legrace, jo? Já, ve středověku. Tak dobře. Já si vás natočím, můžu? No, to prozadně můžete. Tak, akorát rovnou říkám, asi ta bílá, možná i nějaká kapička tam upadne, jo? No jo, no. Tomu se nedá. To je mi jasný. To je mi jasný. Takhle velkou se přiznám, já tady nemám, já to jenom něčemu pro děti, no. Tak mám jenom malý a velkou nemám. No nic, ale protože budete kopat pomalu, tak si myslím, že to bude v pohodě. Co máš, Michalko, ty už připravuješ kruh? Slyšná je hodná. Prostě jsem na kapelné barvy. Jo, tak připravuješ. Ke mně teďko myšičko. Jo. Tak. Budeš dozorovat. Takže. Jo, pojďte poradit. Pojďte se posadit. Musíte se posadit. Pozor, tohle to už se točí, jo. Tak proto jsou to tohle, tady se odkládají nohy. Tak, jednu nohu musíte přes. Tak jak sedíte? Dobrý? Tak představte si, tady bude nějaká hlína, jo? Takhle se dávají nohy, já vám to když tady dám maličko blíž ještě, jo? Takhle blíž. Tak, vyzkoušejte si, nevím, jestli jste pravák, levák, vyzkoušejte si jednou nohou se kope, jenom jednou. Chtělo by to o něco rychlejší ještě. Tak, a tohle to budete muset udržovat během točení. No to bude zajímavé. A ještě takové poučení, když se kope, tak se nešahá rukama. Protože nikdo, ani mistr, ani velmistr by nezvládnul prostě, jak kopete, tak jste prostě v tom, už by to uvědělo. To už bychom mohli zapomenout i na tu misičku. Jo? No sakra, děkuju, Míšo. A teď musíme dát hlínu. A protože nám zrovna akorát přišla, tak počkej, já ji musím otevřít. Já ji musím otevřít, protože máme akorát novou hlíničku. Tohle sem, takhle se to může zkrátit. Teď kol. Uříznu zhruba centimetr a teď bych jel k sobě. Je to na vás. Tak a jeďte. A jeďte k sobě. Ne. Jeďte. Jenom jet. Tak, dobrý. Nevadí. No, to bude teda miska. To bude přidražená miska. Tak, dobře. Tohle uvidíte kuličku. To bude miska, velkou miska. To bude miska, co jsem ještě neviděl. To bude na ovoce. Kulička bude. Možná ten prstínek. Doporučuji schod. On vám tam potom, jak až budete točit, tak on by se vám ta hlína za to zasekávala a dělala byste to. Takže hezkou kuličku. Určitě, Micho. Ale nejdřív uděláme kuličku. Dobrý den. No jeden tvar by si zvládla trošku. Máte i mastičku nebo ne, jenom takhle tinkturu. Jenom bohužel takhle tinkturu. Dobře, naopak, dobrý, prima. Až je ve stříkávku takhle. Jo. Tak to promyslíme. No určitě. Promyslete. Tak se do ní takhle musí pár krávů, jo? Myslím, je vaše. Tak. Dobrý. Přesně tak. Plnou silou, obouma rukama a šup na prostředek. Ne na zem, na prostředek. Na prostředek, ano. Křivě? No, to už je právě problém. No. Takže to zkusíme. Právě, je to já? To zkusíme to tak. Já si chci trafit, tak to nejde. Super. Tak, ještě vám dám mističek, ještě tady dáme. Mističánku, vodičánku. Tady s nědou, tak už mi. Tudíme misky, nevadí, můžeme nahradit misku. Tak.
abyste měla taky v něčeho dát vodu. Tak. Takže trošku si namočte ruce, jenom vnitřní stran. Tak a cílem je vycentrovat. Když tohle roztočíte, tak tohle musí se vycentrovat. Jo? Vycentrujeme tak. Ruce bývají spojený. Jedna ruka, zapřená se pravá nebo levá? Pravá. Výborně. Takže po pravý stehno zapřít. Tato ruka se prakticky nehejbe, no? Mm-hmm. A tahle ta tlačí, až je takhle spojená, abyste jakoby to... No a musíte kopit. Zadržte, co jsme říkali. Nejdřív se kope, pak se šahá. Takže si rozkopejte krok. Buď alebo. Tak si rozkopejte krok, výborně, nožku si položte a už začnete tvořit. Tak. No a... A můžu si hrát? To hrát. A koliko si můžete hrát? A to bude dlouho. Velkou vás nechám hrát si, no. Opravdu jo. Na vaši otázku je, že skutečně vás koliko teď nechám hrát. V podstatě jdeme čer domů. Jo, to bude do konce. Dobrý. Zatím to jde. No, já vidím trošku necentráž ještě, takže bude více, lépe. Více. No, cílem je, aby se nám ty ruce vůbec nehýbaly. Jasný. Jo, to je cíl akce. Já už vidím rotundu na řípu. No tam zupe jenom, jak jsem to blbě s tím bouchla. No to, jura. Čím větší, tím horší. Ale v pohodě, to bude dobrý, to bude dobrý, tomu se vůbec nebojte, to bude dobrý. Malí děti už by to mělo určitě udělat. Tady není Wi-Fi, tady malí děti neuvidíš. Jo, to je akorát malí děti. Co říkáte, není to úplně jako jednoduchá akce, co? Není. No. Já jsem se právě chtěla zkusit vždycky. No, jste mi to umožnil? Chtěla jste to zkusit, tak teď dostanete tu možnost. A věřte mi, že si odtud ještě ráda zajdete. Zajdete tady, jestli klarisky jsou taková cukrárna. Tam se dá doplnit potom rychlej cukr, jo? Neměli to jednoduché, když to dělali úplně. Věra je, ale prostě ono to je náročné. A proto já se přiznám, že na tom počátku taky skoro nedělám, protože prostě je to náročné. Vemte to, že to děláte 8 hodin. To je hrozný. A to máš jenom jednu misku. To já ještě nemám vůbec nic, koukej. Tak já vám pomůžu. Já se musím taky namočit ruce. Máte to nejde. Vy to umíte, já ne. Ty můžeš kopat. Nemůžu. Pán nekope. Můžu kopat? Já můžu kopat. Pan můžete? Ne. Tak, já to vystřelím. Jde to? Jak je to úplně mimo? Jo. Jo, tak. Sílo, docházej. Tak pozor, dejte si nohy a já budu. Ono čím víc je materiálu, tím je samozřejmě to horší. Tak. A máte krásnou zrovna. Jste mě zrovna řízu. No ne, přece jste si to chtěla vyzkoušet. No zkusit jo, ale no. Já jsem absolutně like. Já to viděla párkrát na videu, jak se to dělá. Ono to vypadá krásně na tom videu, že jo? No, no, ale já říkám, co vypadá jednoduše hrozně složitý a těžký. To už jsem zjistila na to věci. A náš soused říká, nesuď, dokud nevyzkoušíš. Jo. A naopak, co vypadá těžký, tak je kolikrát lehonký. Šišku nechme bejt. Tak, já si umyju ruce trošku. Bandová krásu. Tak, uděláme mističku. Tak, já si... Takže, vyzkoušíte si dvě věci. A jedna. Dáte si prst, třeba paleček, do prostředka. Opravdu je třeba do prostředka se trefit a potom pojedete k sobě. Vyrovnáte to, musí jo, vytvořit takovou plošku. Jo? To
si vyzkoušíte. Tak, roztočte si nejdřív pruh. Tak, a teď do prostředka paleček. Vy máte velký nechty, to jsem si nevšiml. Nechvátejte, nechvátejte, pomaleč, pomaleč. Děláte to dobře, ale nechvátejte. Jo? Tak, a teď k sobě. A nebo takhle. Nejde to ukazovákem? Jde to. Jde to ukazovákem, já vám to trošku srovnám. Je to šišatý. Je to šišatý, no. Já vám to srovnám. Tak. Zkuste znova. Myslím, že ty malé děti, co jste tady měla, ty byly asi tak tisíckrát šikovnější. Jako tak, ale já to dobře. A teď pomalinko jeďte k sobě. Přesně, vidíte to? Jo. To je dobrý, ne? To vypadá krásně, ale už je to moc rychlý. Už jedete moc, už ven. Pohodě, to srovnáme. Zvenku to umíme srovnat. Jo? Zvenku to umíme srovnat. Tak. Roztočte si. A zkuste takhle dlaní. Namožte si dlaní a normálně zatlačit na tu hlínu, co to udělá. Jo? A tlačte. Cítíte, jak se podává? A uděláte si zase zpátky ten puk. Dojejte si to. Normálně ještě tlačte. A nekopuje, když to děláš. Jo. Že ono to svádí, víš? Svádí, no. A se to točilo. Tak. A mělo to tu rychlost, tak to svádí. Tak, výborně. Výborně. Tak, ještě to srovnáme trošku. Tak. Tak a teď zkuste opět ten prst do prostředka. Už si udělejte větší dírku, ale pomalu, než si rozkopejte kruh. Náročný, já vím. Je, no. Tak, teď on do prostředka prstík. Tak, hloubš ještě můžete. Tak, když tak jsou ano, a jděte k sobě. Sobě jděte. Jedu. Jdete do ruku, ne k sobě. Je takhle. Což ono to je jedno, ale dobrý, stačí. No, tak já myslím, že to začíná vypadat jako první miska. Tak, super. Takže vodu si dejte, sem si dejte vodu, máte to suchý. Víc vody. Bojte se, víc vody. Tak, rozkopejte si kruh a to samý zopakujte. Do prostředka prst, trošku do hloubky, ne úplně na dno, jo, tam bychom potom odřízli, měla byste díru v misíce. To by byla miskička špatná. Do prostředka, nebyla jste prostředku. Zpátky. Znova a zpátky, do prostředka. Když tak se zastavte, prostě se zastavte. Ne, kruh. Kruh nic se ní nezastavuje. Vy se zastavte. Udělal jsem vám jamku, abyste se lepší trefila. Jste hodnej. A jeďte k sobě. Jedete moc rychle. Jo? Jakmile se tvoří spirála, ta hlína není tak schopná zase ustupovat. Jo? Tak se nám točí kruh pomalejš, tak... Tak, a jedeme. Dětma to nemají chudáci, tak těžký jak se mnou. Dneska máš ode mě klid. Tak. Výborně. Zatlačte k sobě ještě. Tak, když miska, tak pořádná miska, ne? Tak, já vám ještě tady trošku pomůžu s tím středem. Protože vidím, že jste to tam... Střed mi nejde. Ne, nejde, no. Tak já si taky musím naučit. Tak. Takhle se na to kouká. Pánovi se to točí tak krásně pod rukama. Jsi v pohybech. Ustupuje to. Musíš míň. Tak. Co bychom udělali? Tak. Teďkon jemně budete ten prst mít. Tak opravdu do prostředka. Jenom ho tam položte. Nic s ním nedělejte. A pak maličko zatlačte. Jenom maličko tlačte, ale maličko. A strašně pomalu jeďte k sobě. Jo? Zkusím. Já prostě neumím ten prst utrčet. Já neříkám, že udržet prst tam je... Tak? To v jednom místě. Jak to jde? No, neudržíte ten prst, že jo? No, já to vidím. Neudržíte ten prst. Tak my už jsme tady na dně, dál už hloubš už nemůžeme jít. Takže to uděláme jinak. Já tohle to zkusím srovnat trošičku. Máme 21. století a tudíž máme tajnou zbraň. Oni ji měli taky, nepoužívali také dobrou zbraň, oni používali nějakou kožešinu. Takže my máme lepší kožešinu,
Namožte si hubičku. Namožte si hubičku. Trošku, ne úplně, ať je tak, akorát. Tak, roztočte si kruh ještě. Super. Představte si, že to někdo dělal fakt 8 hodin, jo? Tak, do prostředka s tou hubičkou. A zatlačte tou hubičkou, tlačte tou hubičkou. Snažte se rukou, když tak, ne, tou rukou si, když tak pojistíte tu ruku. Ať s ní tolik nevrskáte. Hlína ovládá tebe, ty máš ovládat hlínu. No jo, ne. Teoreticky to prakticky mi to fakt nejde. Tak, vyberte trošku té vody, dejte do toho. Tak, to nám stačí, půjčte mi tu hubičku. To je v pohodě. Tak. A takhle se prostě drží hubička. A jako na soustruhu, prostě jedu. To, tam, co máme excentricity, tak nám toto. Takhle podívejte se, jak se to krásně vyhladí. Jo, a teď si to zkuste vy. Jo, cíl je, fígl je v tom, tu ruku, když ji neudržíte, tak vemte druhou ruku a normálně si ji takhle chytněte klidně. Jo. Opřete se, ano, výborně, tohle je přesně ten postoj. A teď pomalinku s tou houbou jeďte prostě směrem nahoru, dolů a vlastně to vyhladíte a uděláte velikánskou misku. Největší, kterou tady mám. Že jste měla největší kouli. Vyprat, už ona už nebude brát, to už je zase moc. No, ale máte misku? Jo. Na kečup teda musím říct, že je dost velká. Ale špagety malá. Na špagety malá. Když to vytáhne, tak se tam jde hroznový víno vtedy. Jo. To je akorát pro mě na večeři. Ale jak je tam ta excentricita, tak čím půjdeme vejš, tím budeme riskovat, že se nám to zhroutí. Ale jestli máte pejska, tak já myslím, že na pití by tam něco bylo. Nemáme. Tak. By to utíká úplně křivě. Miločko, tlupa. Moc tlačíte. Škoda. A tohle už se dá jině spravit tímhle, že budete muset tlačit zase dovnitř. Roztočíte si kruh. A takhle tlačíte jakoby dovnitř. Jo? Ale nechvátejte na to, jo? Ono to opravdu chvíli trvá, ta hlína neuhne úplně hned. Jo. A z toho hubu to tam nechte zatím, tu potom použijete na vyhlazení. Takže teď si to zkuste srovnat takhle. Jo, takhle a jeďte jakoby dovnitř, zkuste si to. Jo, víte, jak jsem ten okraj, jak to bylo malinko? Jo, tak to zkuste vy. Tam je to trochu excentrický, ale to... Tak, super. Je to ruční výroba, ne? Nevím, že to bylo stroje přesný. No jo, jen si. Teď si hrajte, teď se dostavuj se. Ale pěkná je to. Tohle je super. Tohle jako... No víte, jakou misku najednou máte pěknou? Když mi poradíte. Ještě kopnu do nosu, bo přijdu. Takhle můžu si to zemět. Můžete si to zkusit. A budeme mít asi talířek. Vidím to na talířek. Změna plánu. No jsme pokročili z dělové koule přes horu Řík, z Rotundo. Na hrnček a úplně. No tak ono, když není prostě člověk jak... Vícem to poprvé v životě. Tak prostě vznikne něco jiného. Máme misku širšího charakteru. No, mě se líbí, vám ne. Já vím, že vám ne. Líbí, nahoru je pěkná. Popravdě bych už to nepřeháněl. Popravdě bych ji teď vyhladil a prohlásil bych za téměř hotovou. Protože tohle je fakt miska jako pěkná. Předpokládám, nebo chcete tam mít takovýhle relief? Klidně můžu být. A tak Michal, pouč nás, jak se to dělá? Ty to pojď ukázat to, já to fakt neumím. Jo, jak se to dělá? Že se to ten takhle jde. A nevím, teď chceme vyhladit ještě tady ten dno, víš? Tak k tomu to, já myslím, že zvenku. Ne, my chceme ještě ten vnitřek. Jemně prst. A prostě pojede, nebo lepší ještě hubička. A netlačit, moc netlačit, ale trochu tlačit. Jo, a prostě přiměřeně. Spíš hladit, ano, hladit. A ono ustoupí ta hlína. Jo, cítíte to? Jo. Rozumně. Snaží se. Ale ono, zkoušet to tak teda, možná bych nějakou tu misku zbavila. Ale maximálně si to uděláš placku, vedle ti si to uděláš štít. Jo. Ve sice keramické, to je dneska moderní. A jeďte co nejdál, ano. Potom.
tam až došahnete, jo? Že když jdete takhle, tak klidně můžete jít do protisměru, jakoby takhle, aby, jo, můžu. Abyste tam jako došel, že tady potom vám to zápěstí nedovolí vám tam jet, jo? Tak. Jo, vidíte, jak to vyhladí, ta houbička krásně? My máme souseda, on je strašně technický typ, tak proto takhle vrata. Natáčíš i pro mě, protože tohle je... No víte, ono na těch videíčkách to vypadá jednoduše, ale když to potom děláte vy sám, tak vy prostě nevíte, jak tu ruku natočit, jakou silou tam zatlačit. Ta hlína ustupuje, ona jako, něco dělá. Vy to ještě nevidíte, že už to, ta hlína něco dělá. Jako technicky, jako, že chce vidět jako detail. Tak. Jasný, že dodat... Ale mnohem lepší videí je na YouTube AFO, jo? To, když se budete chtít naučit, jak tam tu techniku prostě máte vyloženě to, že můžete si to přehrávat pomalejš a tak dále. Je to hodně rychle, jo? Jakmile se vytvoří spirála, tak jedete prostě strašně rychle, že ta hlína není schopná. Jo, otáčky versus, vy to ani neotočíte a už vlastně jste dál, jo? Vidíte? Jo. No vidíte, dost tlačíte, tak pozor, jak nejste úplně na líně už potom. Jo? Že jinak uděláme díru a s tím se už nedá dělat nic. To už bude velký korálek. Bude velký korálek. To bude spíš, jak se nosili takový ty... No, spíš ty domorodce, jak si to dávají tak za ten red. Jak to vždycky si to dávají do té pusy. No pěkný. Já myslím, že vítřek máme. No takhle, hrajte si, klidně si hrajte. Jo? A zvnějšku ještě je to hezky odlehte a ten rančík je ještě třeba přejet. Jo? A ten je třeba... Taky houbou, všechno houbou. Oni to dělali nějakou žínu. Ospoda se začíná, úplně ospoda. A jedete nahoru. Ani to tolik neprokolujte, tím už tlačíte i tou hlínou ještě. Jenom fakt tohle je leštění. No? Tak jeďte nahoru, malinko, přejte to takhle. Tak, vidíte to? Je. Jak se ten rantlík hezky, ještě si ten rantlík trošku si zajďte třeba z vrchu, ať uděláte jako rantl, aby to. No, já myslím, že máte misku. Takovou širokou, maličku excentrickou, ale jako velkou, no. To bude světlejší. Víš jo, ale tady to bude špatně, protože tady to je nedotřené. Ty tři dílka, to bude, jo, vidíš, že to prosím tam teď? No? Já myslím, že... Já bych to nekomplikoval už. Vysejte tu vodu, vysejte houbičku a jemně tam tou houbičkou jakoby zajďte, aby nasála tu vodu. No. Jo, jenom my jsme to úplně... A pozor, ať se prstama nedotknete toho rantlíku nebo něčeho, protože tím si to vlastně celý to dílo typicky na posledních minut zničíte. Tak, dovolíte? Já ještě. Jo? Super. Tak jo, zastavte kruh a musíte si to odříznout tak ještě. Je to podobný, tady budeme všem potřebovat následující technologii. Zkrátíte si to tak, abyste prsty měla na tom. Budete to mít takhle a pojedete k sobě. Já vám to ještě pojistím, nebojte. Jo, takže za prsty. Tak. No. Máš zobáček na popelnic. Tak a bude zobáček na popelnic. Počkejte, teď. No, musíme, jak jsem říkal, na poslední chvíli. Počkejte. To pokazím. Houbička je mocný nástroj. Jo, vidíte to? Ne, když je někdo šikovnej. Tak jo, a vy šikovnej jste. Nejsem.
těžko brání. Tak, podívejte. Víte to? Čelka, když tě štítne, tak umře. Protože se vytrhne, zihadlo si vytrhne z bříška a umře. A posadle tě může štíkat pořád. Tak, ale opatrně, jo? Dvakrát to samé místo by byl problém. Tak, a teď tahejte k sobě. Tahejte k sobě. Výborně, gratuluju. Je to? Pojďte si umej ruce. Jo, teď jak, víc? Je, tak musíme vzít papír, tak to je čipa aspoň dva. Tak, byl to zážitek, nebo to budeme vypalovat? Budeme to barvit, vypalovat? Byl to zážitek. Jsme z Jablonce, bohužel. Takže jenom zážitek, jo? Tak odjíždíme, no. Děkujeme okay. Moc. Okay. Děkujeme moc. Tak v takovém případě to tady necháme na tom. No neboj, Michalko, já. Jenom na parádu. Na parádu, bez vody, bez ničeho. Mm-hmm. Kdyby se to třeba lakem jenom, bez barvy. To může teda, ono to nemá pevnost. No, no jasně, je to hůře. To bych chtěl aspoň jednou vypálit. Stačí trochu vody. To musí 3 týdny se sušit a pak se to musí vypálit. Aha. Aspoň na 8 se natřežat. A kdybych si chtěla takhle do toho, kolik mám ještě předat penízku? Co? Kdybych si chtěla odníst? Kdybyste si chtěla odníst, tak by byla za 250. A když bychom si nechali u vás vypálit a poslali byste nám poštou, můžeme to pak doplatit. A když přijdete, máte se sluchy k medvídkům, tak kdybyste se vrátila, ono to trošku zaschne, tak si ještě můžete nabarvit. Barvit ne, to bylo přírodně hezké, myslím, že přírodní. Jo, přírodní bude, tohle dělá keramika, to znamená tady ty formy, jako bude to takhle takhle světloučka, no? Takhle světlý, jo? No jestli to jde a neobtěžovalo vás to a pošlete nám to poštou, není problém. Tak to uděláme. Budete barvit teda nebo ne? Bude to spíš takhle světlý. Hezky světlý. Já nevím. To se rozhodně. Se rozhodně. Že tam je něco, aby to bylo teda přírodně, potom máte ty... Je takhle, když si nebudete barvit, tak ji dám sem. Když ji budete barvit, tak ji tam necháme. Ne, barvit ji nebudu. Michal, nebudeme? Když budu na hezká, ta... Tak, teď přijde hezky ten okamžik, který... Teď mám tu hubičku někde. Já musím doopravit svoje doteky. Ona, dokud, jakoby, dokud není ten přežák, tak ona je tvárna. No. Tak se s ní hledá, co se s ní dá udělat. Ve skutečnosti se dá cokoliv teďko opravit, slepit, a nepoznáte to, protože jakoby spojíte pořád tu línu s línou. Prakticky ty jsi takový štukaté. Ano. Doladit, dohladit. Ano. Že jo? Jo, jo, je to tak. Je to tak. Ona potom přijde do koženýho stavu. A pak už je to smutnější, tvůrce ještě dá. A pak už tohle vyschne, tak pořád se dá. Když to namočíte, tak teoreticky můžete znova dělat jakékoliv opravy. Tak já budu potřebovat ovšem vaše telefonní číslo, tady se napíšete a